a připravil jsem si plavací kouzlo. Zaprám tenhle papír na kousky. Dám to do obálky. Tak teď to dám za zády. Teď vám ukážu, co se z toho stane. Normální papír. Tak, teď vám ukážu, jak jsem to kouzlo udělal. Nejdřív jsem udělal, že jsem tady, než jsem začal kamerovat, tak jsem to ten papír tam nejdřív zastrčil. A tady jsem dal k té roztrojené kousky. Takže jsem to měl přilepený. Jo? A 2 obálky. A udělal jsem to a nasíjal jsem to úplně stejně, aby to nikdo nepoznal. A jsem to dal za záda a otočil jsem to. Tady byl ten papír, jo? A tady byly ty roztrhané kousky. Jo? A pro mě to asi je úplně všechno.